Jateční ulice v Chebu, která přivádí dopravu na náměstí Krále Jiřího z Poděbrad, se uzavře. Od 1. března totiž začíná její rekonstrukce. Kvůli tomu bude potřeba otočit jednosměrný provoz v Židovské ulici, aby bylo možné dopravně napojit s náměstím ulici Dlouhou. Nyní následuje rekonstrukce Jateční ulice, s tím, že jsme to měli projednáno i s památkáři, ty trvali na tom, pokud se bude dělat nějaká rekonstrukce, je zapotřebí rekonstrukce jednak podloží a jednak vlastně těch inženýrských sítí, které jsou v silnici, takže bude dělat Eurovia celkové rekonstrukci ulice ve spolupráci s Chevakem. Chevak bude dělat inženýrské sítě, Eurovia bude dělat v podstatě změnu povrchu, rekonstrukci toho povrchu. Takže se budou opravovat a rekonstruovat chodníky s tím, že se položí dlažba, která je v podstatě žulová, a to samé na silnici, také vybraná žulová dlažba. Samozřejmě pro ty místní, kteří tady bydlí nebo podnikají, tak by bylo vhodnější, kdyby silnice byla asfaltová, ta je těžší, ale památkáři, protože se jedná o památkovou zónu, tak jednoznačně trvají na tom, že musí být dlažba kostková. Z těch, co byly nabízeny, tak nejvhodnější byla ta dlažba žulová, v podstatě šedá. Šedá jak pro chodník, tak pro silnici. Chceme, aby v památkové zóně platilo snížení rychlosti na 30 km v hodině. Já osobně se domnívám, že i těch 30 km v hodině v památkové zóně je poměrně vysoká rychlost. Kdyby to bylo možné, tak bych spíš usiloval o to, aby se jednalo o 20 km v hodině, nebo aby se to vyhlásilo jako třeba obytná zóna, kde by doopravdy byla ta nejvyšší povolená rychlost 20 km v hodině. Podle smlouvy by rekonstrukce měla trvat 90 dní. Práce by tam mohly být hotové do konce května tohoto roku.